kruhu. Myslím si, že je to taková nějaká touha se seberealizovat. Jsou to většinou lidé, kterým je málo jít jenom někam na diskotéku a tam se nějakým způsobem vlnit. Trolejbusy mě bavily, ale jsem radši trolejbusy nechal než tancování. Co mi pomáhá v mém budoucí oboru rehabilitační pracovník, protože budu cvičit s postižením pacienty. On třeba někdo žije fyzikou, někdo žije matikou, no a někdo žije zase tancem. Takže do té školy jdu, jsem schopný se to naučit, ale neberu to jako své hobby, beru tanec jako své hobby, v kterém se můžu vyžít a odreagovat se od školy. Než bych to prosadil doma nebo někde proflákal. A raz. Můj cíl? Chtěl bych si sjet nějak jako světa. Stačí střední Evropa. Tak by se chtěl zúčastnit ještě několik soutěží, než mi klub doroste a pak v budoucnosti by jsem chtěl učit svého vlastního syna. To je katastrofa, jo. To asi ze mě baletka nikdy nebude. Podle mě holky jsou na to, když jsou hezké, aby se třeba muži na ně dívali. No tak chtěla bych být jako dobrá tanečnice, aby se každému jako to moje vystoupení líbilo, svou tančit a být úspěšná. No tak mě tu vlastně přilákala taková představa, že, no jako, že potom tréninku, že potom po čase bude jako krásné tělo, nebo takové budou Já myslím, že žena by měla mít určitě ladné pohyby. Ten tanec to určitě dá. Měla by být prostě nějaká osobnost. Vypadáš přesně jak oteklá špageta. To vypadá tak od narození, nevadí. A tohle to vidět starý Šimiček, tak mě zabije. Já bych mu to poslal domů. Od té doby, co přestávám se vás. Pokud si chtějí tomuto koníčku věnovat skutečně s maximální péčí, tak vlastně stráví na tom parketu v té společnosti těch lidí toho souboru maximum svého volného času a nemají možnosti navazovat kontakty někde jinde. To je tvrzení, že lidé, kteří spolu velice dobře a rádi tančí, spolu velice dobře a rádi žijí. Můžu si třeba jít doma zkusit něco, nějaké sestavy, ale z druhé strany, když dostane třeba on novou partnerku na jiný tanec, tak zase nedělá dobrotu. Zatím, když mám mě na 30 už, jsem svobodný a že bych vážně chodil, to ne, to já jsem spíš takový ze strany na stranu. Nevím, nemůžu posoudit ještě. Když
když máte jednoho koníčka, tak je to zvlášť krásné, protože já už mám 5letého syna a 4měsíčního syna a kdyby moje žena neměla k tomu pochopení, tak bych nemohl chodit 4x týdně a ještě k tomu soboty, neděle. Tancuji od 16, ale s roční pauzou, protože jsem byla na mateřské, mám 2letou dceru. Manžel je publikum. Nevím, čím to je, je to takový nějaký fluidum asi, protože vím, že i z vlastní praxe, že se nám stalo, že jsme přišli na parket a dělali jsme, co jsme mohli a jak si jsme nemohli ze sebe sesypat ty svázané nohy. Ale je jako publikum, kdy člověk poprvé na ten parket vyjde pod ty reflektory a v ten moment z vás všechno spadne a tak nějak, já nevím, to je asi taková ta nějaká magnetická síla, kterou ti lidi vyzařují, nevím, jako nedost to jinak vysvětlit. A proč chodí? No tak, já nevím, někdo ten lístek dostane. Ženy, aby se podívali na šaty, muži a na postavy. Zaviděnou poloslečený hezký holek. Ano, takže kultura nějaká taky musí být. Ale je i skupina lidí, jak mužů i žen, kteří holdují tomuto zájmu. V tom nadšení, v tom tanečníkovi a v tom diváku musí být solidné a musí být sehrané. Taky se těším na to, jak se budu smát, jo? Prostě jak půjdu na ten parker, budu se smát na ty lidi, tak na to se taky hodně těším. Když otancujete a ukloníte se, odcházíte ten potlesk, tak ani to nevnímá člověk. My se třeba kolikrát pak všetně ptáme, tleskali, netleskali. Mám dobrý pocit, že jsem něco pro mě udělala, že se mi to líbilo. Že to není jako marné, to tančení.